Žiju v lese. Živím se kořínky, kaštany, žaludy a lesními plody. Mé tělo je pokryto štětinami. Na jaře se nám rodí mláďata selata. A to je co? Prase divoké. Tak napiš k jedničce prase divoké. Škrtnu? Ne, nebudeme to škrtat, aby jsme na to hezky viděli. Aby já si udělám tady u tutečko. Živím se myšmi, ptáky a lesními plody. Přebývám v noře pod zemí. Moje mláďata si před norou rádi hrají. Kdo pak to je? Zbývá ti tady kdo? Liška. Liška, ano. Napíšeme liška. Liška je polovníké i správně. Ne. Liška. Tak, nebudeme jít tak. Jdej si tečku. V lese skáču z větve na větev. K tomu mi pomáhá hůňatý ocas. Beberka. Živím se semeny ze šišek, ořechy, pupeny a houbami. Beberka. Vidíš to? Houbami. I houbami se živí veverka. A poslední teda, to mi přečti ty sám. Veverka. Tak, a co pak máme k té srnce? Tak mi přečti srnku ty sám. Mám na lomě parůžky, samice je bez parůžků, že žiju v lese, ale popásám se i na poli a na louce. Chudnají mi rostliny, tráva, pupeny, stromů. A to je srnka. Srnka. Co?